téhle přesilovce působí v nezvyklé roli rozbíječe před brankou. Ale takhle to národní tým trénuje celý týden. Voráček nakládal za gol! Jakub nakládal! Čas 13 a Hertl snažil se rozjítě gol! Tomáš Hertl snižuje! Simona Pekra za gol! Přibrzdil, ale nezastavil se, pokročuje Faxi. Gól! Gól! Zaťovič dává gól! Jordán. Gól! Kovář vypálil gól! Krišanis Redlix výtečným obraným zákrokem zachránil teď Lotyše. Kovář. Voráček, Jágr, gól! Číslo 51! Jsem poslední sekundy přesunovky 15, Kovářova střela. Voráček, dvě strany, gól! Jakub Voráček! 4-2! Jágr. Ještě Jágr. Kovář. Jeho naozřeď, gól! Tak to je odpověď. Ten před rankou je Zaťovič. Koukal na Koláře, jeho střela a ještě je tam Simon, dorážka, gól! Dominik Simon! Ještě červenka, Voráček. Nakonec Sobotka, gól! Sobotka snižuje na 5-3. Němec a dobrá teč, červenka dává gól! Sobotka odstoupený a je to 2-0! Šveli mu vyklepl puk, ale Jágr mu ho vrací na hokejku. Znovu Kovář, tentokrát se srovnal kotouč a Jágr doráží! Český tým vede 3-1. Hertl a Hardy zavřel ten prostor mezi betony. Ještě jedna šance a je to gól, který dává dnes po druhé Ondřej Němec. Dobrá střela, ještě Sobotka a dorážka červenky, který zvyšuje na 5-1. Tak i v tomhle utkání si český tým... Dominik Simon na Němce. Němec pálí gól! Ondřej Němec zvedá diváky ze sedadel. A tady je dobře rozjetý Zaťovič, nabízí se mu, koukal. Zaťovič pálí gól! Martin Zaťovič! Znovu Sobotka, Krejčík. Červenka, Sobotka pálí gól! 3-0, Vladimír Sobotka! Teď je tu další obrovská šance, Voráček, a je to 4-0. Gól po 7 sekundách od zahájení třetiny. Sobotka, další zablokovaná střela. Voráček na modré čáře, spoustu místa pro nakládala Vondrka. Teď zcela mimo své pozice. Koukal a na druhé straně Zaťovič, nabízí se i Simon. Koukal, zakončuje sám. Pěkná předávka, teď 3-1. Voráček, gól! Jágr pálí a je to gól, Jágr se dočkal a zvyšuje. Ale teď se Kovář fantasticky vymíchal, 1-1. A tady krásná šance a gól, který dává Zaťovi. Proměnit, ale když dá, tak to bude další vítězná trefa. Oho! Michal Vondrka na tomhle turnaji má tedy nástup jako hrom, protože v prvním utkání dal gól, druhé... Do pěti, tam Finové jsou výborně srovnaní v té defenzivě. Ale Erat stejně udržel přidávku a gól! Kovář! Světa v téhle hře. Teď Kempainen nemá hůl. Takže ta přesilovka ještě trochu zesílená. Voráček, jeho nabídka, Jágr, gól! Kovář nakládal. Kovář, Voráček, ještě jeden krok, střelba, znovu Jágr, gól, Kovář, gól! Jágr, Jokinen. Špatná přihrávka Pessonena, Jágr toho může využít. Obtáčí se kolem brány, gól! Gól! Jágr zvedá ruce k nebi! 4,5 minuty.